Dobrý den. Já tu dnes mám pro vás výklad karet na pro jednotlivá znamení na 9. týden roku 2020. A sice od 24. února, to už bude březen, do 1. března. Dobře? A tak teď jsem se teda ukázala jako hurvínek. OK, takže už nám začne březen ten příští týden. A teď jedna z vás ve vašich komentářů u nějakého předchozího videa mě inspirovala k tomu, abych ten výklad udělala trošku jinak, než to bylo minulý a předminulý týden, ale já jsem si tu pro vás připravila výklad, který bude zaměřený jak na vztahy, tak na pracovní oblast, tak na práci. A já už to teda nebudu strašovat, jenom řeknu, že jsem to rozdělala, budeme tam mít dvě fotografie. Jedna fotografie bude pro první půlku zvěrokruhu, tedy pro znamení beran a špana. A v té první lajně, v té první řadě, v té horní, jsou karty, které jsem vyložila na vztahy na ten příští týden. A v té spodní jsou potom karty, které nám vyšly pro zaměstnání. No a potom přijde druhá fotografie a na ní teda bude výklad karet pro znamení od vah po ryby. Pro tu druhou půlku zvěrokruhu. A teď teda já už to nebudu zdržovat, jenom vám ještě, než začnu vykládat, tak vám poděkuju za lajky, za palce nahoru, poděkuju vám i za vaše inspirace, budu moc ráda, když mě tu budete nechávat dál. A opravdu moc si toho vážím a slibuju, že na všechno odpovím. A teď teda pojďme na ta jednotlivá znamení, na ten výhled do toho příštího týdne, na to, jak by mohly ty naše vztahy a ty naše pracovní záležitosti vypadat v týdnu od tedy 24. února do 1. března. Beránci. Před vámi stojí, pokud jde o vztahy, tak před vámi stojí nějaké rozhodnutí. Vy budete muset se nějakým způsobem rozhodnout. A objeví se vám tady nějaké možnosti a teď vy budete zvažovat všechna pro a proti těch možností. A já si myslím, že u vás to rozhodnutí bude, tam ta pracovní oblast bude pevně spjatá s těmi vztahy. Protože mě to tady s tím rytířem pentaklů tak trošku jde do toho, že vy dostanete nějakou hodně lákavou pracovní příležitost, kterou si zasloužíte, protože budete mít pocit, že konečně někdo vidí a konečně někdo oceňuje to, jak jste ve své práci dobří, že si konečně někdo všiml toho, jak kvalitní práci odvádíte. A možná vám tam jde nabídka povýšení nebo nabídka úplně jiné nové práce, ale tak jak tam ten rytíř těch pentaklů na té kartě, on sedí na koni a jak kdyby chtěl někam vyjet a teď se ohlíží se za sebe. A jak kdyby se díval, jestli za ním bude všechno v pořádku, jestli všichni ti, co zůstávají za ním, jsou v bezpečí. A to mi tak trošku koliduje s tou dvojkou těch holí, která hovoří o tom rozhodování. Vy možná dostanete pracovní příležitost, která bude pro vás hodně lákavá, které cítíte, že by vás mohla naplňovat, ale možná bude souviset s cestováním. A teďka vy se budete rozhodovat, jestli do toho máte jít, protože nebudete vědět, jak to zahýbe s tou vaší rodinou, jak to zahýbe s těmi vašimi vztahy. Jak kdyby vy jste jako vyhlíželi do té dálky na tu svoji příležitost, která vám jde do života, ale pořád jste se nemohli pohnout místa, protože nevíte, jestli ta rodina, která zůstává za vámi, jestli bude v pořádku. Takže taková trošku Sofiina volba možná. Nicméně já vám přeju, aby ať už se rozhodnete jakkoliv, abyste se rozhodli správně, ať už to bude pro vás znamenat cokoliv. Další tu jsou bíčci.
A pokud jde o vztahy, tak vy byste se měli tak trošku obrnit trpělivostí. A vy máte dobré vyhlídky do budoucna, vám už tam něco zraje někde v budoucnu, jenom bude potřeba si na to tak trošku počkat. Když jsem řekla, že tam něco zraje, a tak mě tak trošku napadlo, že tam můžou zrát i nějaké jiné plody než jablka a hrušky. Ano, mluvím o těhotenství, takže i tohle je možné. Možná tam někde, aniž byste o tom zatím věděli, zraje nějaký takovýhle plod. A to je obrovská radost. Takže a pokud máte nový vztah, pokud zažíváte vztah, který právě začal, tak vám tahle karta radí netlačit na pilu, počkat si, být trpělivý, prostě si to jenom tak užívat, jenom tak si sednout do toho sadu a užívat si, že tam na nás svítí to sluníčko, jak nám tam ty mrkve rostou a prozatím jako nic nepodnikat. Ono si to vyroste samo, ono si to uzraje samo. No a když bych měla říct, co práce, tak máme tady kartu síla. Vy možná v práci jste se teď pustili do nějakého projektu, možná je to kreativní projekt, který vás hodně baví. A teď jako jste takový jako namotivovaní a jdete do toho s tou veškerou vaší sílou. A když to nepřepálíte, když ty svoje síly nepřepálíte, tak to bude la bomba. Jo, to může být hodně úspěšné ten projekt. A možná i proto vám tady ta karta 7 pentaklů radí, že když teď jako vydáváte tu energii do té práce, tak v těch vztazích s tou energií šetřete. Tam trošku odpočívejte doma. Jo? Takže užívejte si ten týden a bude to asi hodně zajímavý týden. A přeju vám hodně štěstí v té práci, ať to dobře dopadne. Blíženci. Nádhera. A na té horní lajně, na té horní řadě, která hovoří o vztazích, máme Eso poháru. Eso poháru je jedna ze dvou nejsilnějších a nejkrásnějších karet, pokud jde o výklady tarotu na vztahy. Eso poháru mluví o naplněné lásce, o takových těch upřímných, ryzích citech. O těch citech, které mají jako dlouhé trvání. To není jenom nějaký výbuch a potom skutek utek. Tohle je něco, co by mělo krásný výhled i do toho budoucna. Takže blíženci, užívejte si to. Přichází vám nádherné, plodné období. A když říkám, že plodné, tak tím myslím to, co vás teď napadlo. A čeká vás opravdu období jako plné lásky, plné zamilovanosti. Jestli jste nezadaní, tak je možné, že vám přijde nějaký nový, krásný, romantický začátek. A užívejte si to. Je to obrovský dar. Eso poháru je na poli těch citů svatý grál. Je to prostě poklad. A to nenajde každý. Pokud jde o práci, tak tam už je to takové trošku, já nechci říct úplně horší, ale máme tam devítku holí. Devítka holí hovoří o únavě. Vás možná v minulosti, vy jste asi v práci prožili nebo máte za sebou stresující období, období plné fakt jako hodně těžké práce, období, kdy se ne vždy úplně dařilo, možná jste utržili nějaké rány, možná tam došlo k nějakým věcem, které se až tak úplně nepodařily. A vy byste si teď měli hlavně odpočinout. Odpočinout si, načerpat síly, abyste byli svěží a mohli se pustit zas dál do toho pracovního procesu. A tak vám budu moc přát, aby vám to vaše práce, vaše zaměstnání umožnilo, abyste mohli ty síly načerpat. A jinak to bude krásný týden. To, co budete mít doma nebo v tom vztahu, to vám úplně nádherně vynahradí to,
že v té práci je to teď takové únavné. Přeju vám to. Mějte krásný týden. Užijte si to. Tak, pak tu máme koho? Hráčky. Radci, radci. Sedmička holí. A sedmička holí na poli vztahu hovoří o tom, že by mohlo dojít k nějakému konfliktu s partnerem. A pro někoho by to mohlo znamenat, že do toho vztahu začne zasahovat někdo třetí. A kdo by ten vztah mohl nějakým způsobem jako rušit nebo snažit se ho podlomit. Někdo, kdo by mohl být vaším rivalem. Někdo, proti komu vy byste měli ten příští týden jako zvednout tu svoji hůl a svést s ním nějaký, dejme tomu, konkurenční boj. A teď nemyslím, že by to úplně nutně musela být milenka nebo milenec. Možná to může být tchýně, která se tak jako trošku snaží podrývat tu vaší pozici u toho vašeho partnera. Ale podívejte se na toho muže na té kartě sedm holí. On je ve vyvýšené pozici oproti tomu svému rivalovi, oproti těm holím, proti kterým má bojovat. Takže tam je šance, že vy tady tenhle boj, boj o ty své pozice vyhrajete. Pokud jde o práci, tak tam máme královnu pentaklů. Takže já bych to viděla tak, že královna pentaklů vám do té práce dá takovou jako radost. Vy možná vám někdo řekne, a třeba to bude nadřízený, nebo to budou kolegové, že si všimli toho, anebo vám to dají najevo, že je na vás spoleh. Vám se může dostat nějakého ocenění. Možná můžete dostat i nějaké jako nějakou finanční odměnu. A vy konečně dostanete takovou nějakou zpětnou vazbu, třeba od toho zaměstnavatele, nebo od nadřízeného, nebo od kolegů, že si všimli, jak dobrou odvádíte práci, a jak jste pilná, kolik toho zastanete a budete z toho mít radost. A protože jsou to pentakly, tak já si myslím, že s tím oceněním ústním, slovním, že s tím přijde i nějaké to finanční ocenění. Že vám se může dostat i nějaké finanční odměny. Třeba dostanete přidáno. A jo, takže tak, jak to vypadalo na začátku, když jsem začala mluvit o té sedmičce holí, tak nakonec to vypadá, že to bude fajn týden, že bude úspěšný. Takže přeju vám to. A užijte si ho. Pak tu máme lvíčky. Lvíčci. Pokud jde o ty vztahy, tak vy si budete užívat život opravdu plnými doušky. Máme tady kartu císařovna. A ta mluví o tom, že fakt jako pokud jde o to užívání si života, o tu radost ze života, tak vy to teď budete opravdu do sebe hrnout plnými doušky. Čeká vás období plné vášní, čeká vás období plné radosti na tom poli těch vztahů, čeká vás období plné i plodnosti. Císařovna hovoří o plodnosti, ať už je to plodnost v tom smyslu, že začnete, já nevím, pracovat na té zahrádce, anebo to může být i ta plodnost ve smyslu, že vy se třeba rozhodnete počít dítě, nebo že se vám narodí dítě. Může to být i plodnost taková jako umělecká, možná s tím svým partnerem. Se rozhodnete, že začnete pracovat spolu na nějakém projektu, protože císařovna hovoří i o kreativitě. No, ale pokud jde o zaměstnání, tam už to takhle pozitivní asi nebude. Máme tam devět mečů. Devět mečů přináší nějaké starosti. Přináší jako neúspěch nebo selhání, nějaké špatné zkušenosti. Takže je možné, že ten příští týden to v práci bude dost drhnout. A vy můžete jako být z toho hodně skleslí.
Možná, že ta práce jako může skončit, nebo nějaký projekt, pokud jste soukromý podnikatel, tak nějaký projekt možná jako nevýjde, nebo bude ztrátový třeba. A to vám může pro ten příští týden přinést nějaké jako i finanční starosti. Ale jako nevěžte hlavu, já to vždycky říkám, teď je teď a zítra to může být všechno úplně jinak, nebo ten příští týden to může být úplně jinak. A vy navíc, jako, i když se budete třeba cítit skleslí, i když budete v depresi, tak si vzpomeňte na tu císařovnu, vzpomeňte si na to, že vy na tom nemáte, na tom nejste tak špatně. Vždyť máte to zázemí, které je plné té radosti. A užívejte si to. Užívejte si čas s tou rodinou a v té práci, jako ono to nějak dopadne. Nikdy nic není tak horké, jak se to uvaří, věřte mi. A poslední tady na tomhle obrázku máme Panny. Panny čeká, pokud jde o vztahy, a období plné hojnosti. A období, kdy si úplně stejně jako lvi na tom poli vztahu a lásky budou prostě užívat, užívat si života. A teď to úplně nutně, protože devítka pentaklů, ona může mluvit i o tom, že člověk si jak kdyby užívá sám sebe. Jo? Ono to nemusí znamenat úplně, že vy si budete užívat nějaké jako lásky se svým partnerem, ale vy možná strávíte nějakou moc krásnou dobu jenom sami se sebou. Třeba si vyjedete úplně sami na výlet na kole a užijete si to, nebo na wellness. Jako pro některé z vás to může znamenat to, že tam v té zahradě, jak je tam ta žena z té devítky pentaklů, že si na té své zahradě, v tom svém životě, že si prostě jenom užijete sami sebe, užijete té svojí samoty. Ono je to taky hodně důležité někdy v životě tady tohle období prostě udělat si čas sami pro sebe. Můžete si zajít na kosmetiku, na nehty, ke kadeřnici, prostě na nějakou masáž, pověnovat se možná sami sobě. Takže ono to nemusí být vždycky jenom jako o vztazích. Může to být i o vztahu sám k sobě. Možná se vám podaří konečně po nějaké dlouhé době najít a sám sebe. Tak mě to teďka jako ty karty říkají. Jo, možná se vám podaří zase znovu objevit sám sebe a užijete si to sami se sebou. No a pokud jde o to zaměstnání, o tu práci, tak tady máme královnu mečů. Vy možná budete postaveni v práci před nějakou situaci, kdy bude potřeba si něco vyjasnit. Kdy bude potřeba vyjasnit si nějaké pozice a možná udělat nějaké jako rozhodnutí, nějaké rozetnutí. A to rozhodnutí by mělo být nebo bude oproštěné od citu, to spíš bude jako rozumem. A u někoho to může znamenat, že já nevím, dostanete nějakou práci od šéfa, do které se vám nebudete chtít a vy jasně dokážete říct, ne, tohle já nebudu dělat. A nebo se na vás bude někdo snažit svalit vinu za nějakou chybu, která se stala, a vy jasně dáte najevo, tohle nebyla moje chyba. Za tohle já nemůžu. Pro někoho to může znamenat i to, že vám dojde trpělivost a tu práci ukončíte. Ale jako bez nějakých emocí, prostě rozumem, chladně, rozhodnete se a jdete zase dál. Protože třeba zjistíte, že vám to nestojí za to. Takže ať už to dopadne jakkoliv, a přeju vám, aby to rozhodnutí bylo co nejlepší. A jo, to bude všechno v pořádku. Ono. Jestli v práci budete mít nějaké těžší období, tak vám to vykompenzuje ten krásný čas, který strávíte buď doma, anebo sama se sebou. Možná, že fakt v té práci už toho budete mít dost, už toho budete mít plné zuby, rozhodnete se odejít
a rozhodnete se chviličku pověnovat sama sobě nebo sám sobě, abyste se mohli pak, dejme tomu, začít pohlížet po něčem jiném, po něčem lepším. Takhle mi to tak jako přijde. Třeba to nebude souznít se všemi z vás, ale pro některé z vás to třeba může být vzkaz. Tak a teď tu máme druhou půlku znamení, druhou půlku toho zvěrokruhu a ta začíná váhami. Váhy. Pokud jde o vztahy, tak vy můžete mít trošku pocit, že s tím svým partnerem, jak kdyby, to, že s tím vaším partnerem, jak kdyby to šlo tak, že jeden jenom dává a druhý jenom bere. Jak kdyby tam jako neexistovala nějaká ta vzájemná pomoc. Můžete si někdy přijít, že v tom vztahu jste tím, kdo jenom jako žebrá o nějakou almužnu. A nebo naopak si můžete přijít, že tak, že vy jste ten muž, který tam jako rozdává ty mince a ti ostatní jenom stojí s tou nataženou dlaní a čekají, co vy jim dáte, aniž by oni sami vyvíjeli jako nějakou aktivitu. A může to být trošku frustrující období. On vás pravděpodobně čeká příští týden takový malinko komplikovaný. Ale zase říkám, ten příští týden to může být nenapadlo mě teď žádné nejlepší slovo, ale ono se to všechno může zase za ten další týden a všechno zvrátit, všechno dát do normálu a všechno může být začít být jiné. Protože ještě tady máme tu pětku holí, která nám vyšla pro zaměstnání, pro to vaše povolání. Pětka holí to je rivalita, to je nějaké soupeření a boj. Takže vás v práci asi bude čekat docela náročné období, kdy vás čeká obrovské množství úkolů a vy budete muset prostě si vybojovat to svoje místo na slunci. A budete muset fakt jako zabrat, fakt máknout, abyste to všechno dokázali, abyste to dali. Možná vás čeká týden, kdy budete muset být v práci hodně přes čas. A možná vás čeká týden, kdy vám budete mít pocit, že vám někdo jako háže klacky pod nohy, anebo že vy budete bojovat s větrnými mlýny. A tohle všechno se může stát, ale co nás nezabije, to nás posílí. A možná to může být jenom boj v tom smyslu, že vy se jak kdyby trénujete. Možná to může být takový ten trénink, který musí podstoupit každý sportovec, když předtím, než se třeba účastní olympiády. Jo, ono to nebude asi tak horký, on to není žádný fight na život a na smrt, ale nějakou energii určitě budete muset vynaložit. Tak vám přeju, abyste to všechno ustáli se ctí, ať utržíte při tom boji co nejméně rán a třeba to ten další týden zase bude úplně jinak. Štíři. Štíři tu mají, pokud jde o vztahy, kartu mírnost. Já mám kartu mírnost hrozně moc ráda a když jde o vztahy, tak ji mám úplně, já nechci říct, že nejradši, je to prostě jedna z mých nejvíc oblíbených karet, pokud dělám výklady na vztahy. Mírnost hovoří o harmonii. O tom, že si prostě jenom tak vychutnáváte ten život. Vychutnáváte si to, co máte. Ono to není o nějakých jako výkyvech emocí. Ono to není o nějakých úplně gejzírech, o nějakých splanutích. Ale je to o tom, že vy jenom prostě tak jste. A moc si to užíváte. Jenom prostě necháváte ten svůj život plynout. Jenom to necháváte tak foukat mírně, jako nějaký mírný vánek, jako ten vánek, co si tam pohrává z vlasy té ženy na kartě, že to jenom tak mírně plyne, jako ten potůček na té kartě, který umývá nohy a je to strašně fajn. A pokud jde o vztahy, tak ona karta mírnost může
Když nebudeme teda moc tlačit na pilu, tak může znamenat, když to jako budeme mít takové trošku v rovnováze a když na to půjdeme mírně s takovým tím, jako jen to nechat plynout, tak ona může taky přinášet do života posun ve vztazích. Pokud jste single, může se začít rýsovat nějaký nový vztah. Jestliže žijete ve vztahu, který není ještě až tak úplně, nebo žijete, jestli máte vztah, který ještě není až tak úplně vážný, je v samých počátcích, a může dojít k nějakému posunu, kdy vy si řeknete, jo, teď spolu už teda chodíme, teď jsme partneři. Nebo se můžete rozhodnout, že byste se k sobě mohli nastěhovat. Jako v každém případě přináší prostě takovou harmonii. Potom tu máte, milí štíři, pokud jde o povolání, tak tu máte osmičku holí. Osmička holí vám do života přinese nějaké nové rychlé zvraty. A teď může se jednat o novinky, které vás jako potěší, ale může se jednat i o nějaké zprávy, které nebudou zas až tak pozitivní. Vás pravděpodobně ten příští týden čeká fakt jako hodně moc práce. A hodně moc práce, kterou bude nutné zastat v co nejkratší možné době. Na vás se pravděpodobně řítí jako strašně moc projektů, se kterými si budete muset poradit a to rychle. A ono už to tady je pro vás nachystané, ono už to jako visí ve vzduchu. Takže připravte se na to, že se fakt jako příští týden v té práci nezastavíte. Že to bude hodně rychlé a že budete muset být hodně plní, hodně pracovití, ale že mě napadá jenom, že si budete muset fakt jako hodně pohnout zadkem. A omlouvám se za to, mě fakt nenapadlo nic lepšího teď momentálně, co bych na to řekla, takže se omlouvám, jestli to někomu nesedí. Dobrá tedy, takže štíři, všechno přežijete a mírnost potom doma, až přijdete unavení z té práce, tak si odpočíňte, abyste se zase mohli pustit do toho pracovního procesu. A ono, to třeba ten další týden může být všechno úplně jinak. Pro střelce tu máme páže pentaklů. A pážata nám přináší do života nabídky. A přináší nám nové příležitosti. A protože jsou to pentakly, tak vy možná se můžete rozhodnout s tím vaším partnerem a že se třeba pustíte do nového podnikání, že spolu začnete nějaký nový projekt. A nebo protože jsou to pentakly, tak se třeba můžete začít bavit o tom, že byste si mohli vyřídit hypotéku, abyste si mohli koupit byt nebo stavět dům. A teď já jako neřeknu, že k tomu dojde. Oni pážata a mluví o těch ideách, o nabídkách, o tom jako začátku toho uvažování, ale někdy nemusí dojít k tomu uskutečnění, jo? Někdy nemusí dojít úplně k tomu dotažení té věci do konce. A bude záležet fakt jako na vás, jak to nakonec dopadne. Svůj život si vytváříme my sami. Já už jsem to tady tisíckrát říkala. A dobře, takže to by byly vztahy. Nové příležitosti, nové nápady, možná spolupráce s partnerem, ať už se to bude týkat čehokoliv. Práce, peněz. Jo, to zní docela pozitivně, že? Tam jako to není žádné negativum. Pokud jde o zaměstnání, tak tam máme kartu císař. A císař mluví o tom, že bez práce nejsou koláče. Vy můžete ten příští týden mít pocit, že je toho na vás jako hodně, že váš úspěch záleží opravdu jenom na tom, jak dokážete být jako disciplinovaní. On ten císař vám nedaruje nic zadarmo.
Jo, takže jestli si myslíte, že se ocitnete v zemi, kde pečení holuby lítají do pusy, tak takhle to jako nebude, to vám ten císař nedá. Ale zase vám můžu slíbit, nebo ten císař vám může slíbit, že pokud bude opravdu odvádět dobrou práci, že pokud budete opravdu makat, pokud si máknete, tak za toho dostanete opravdu adekvátní odměnu. Takže zas jako všechno záleží na vás a pro vás střelci ten příští týden to bude asi znamenat, to bude asi platit dvojnásob. Tak mějte pěkný týden, pracujte, mákněte si, práce šlechtí, jak víme všichni. Kozorozi. Kozorozi, vy tu máte rytíře pohárů. Rytíř, to už je taková trošku vyspělejší energie než páže. Rytíř, on jako přináší nabídky, ale tam už je větší šance na tu konečnou realizaci. A poháry jsou city, takže vám do života může přijít, pokud se teda bavíme o citech, tak vám do života může přijít láska. Vám do života dokonce může přijít rytíř na bílém koni, jestli na něj věříte, jestli věříte na pohádky. A vy můžete potkat někoho, do koho se můžete zamilovat. Ten příští týden vám to tady ty karty jako slibujou. A rytíř poháru, to jsou prostě fakt jako ty, to je ta čistá láska. A to je ta, nebude to úplně ta vášeň, jako třeba s rytířem holí, a nebude to to dobrodružo, ale budou to ty fakt jako ryzí city. Takže jestli vám tady, a nebo možná to teda bylo pro singles, nebo možná pro zadané, pro ty, kteří v nějakém vztahu už jsou, tak to může znamenat, že a jestli jste teď měli nějaké období s tím partnerem, kdy vám to moc nefungovalo, kdy to trhlo, kdy to nebylo úplně ovončo, tak tam může dojít k nějakému usmíření, tam může dojít k nějakému obnovení těch citů. Může vám taky přijít, vrátit se do života nějaká stará láska, teďka mě tak napadlo. A stará láska nerezaví, že jo? No, tak uvidíme. Nechme se překvapit. V každém případě ten příští týden na poli těch citů a lásky bude hodně zajímavý. A tak vám přeju, aby to bylo fajn. Užívejte si to. No a pokud jde o zaměstnání, tak tady máme dvojku pentaklů. Vy se možná můžete ocitnout v té situaci, kdy budete zvažovat. Zůstat v tom současném zaměstnání nebo odejít. Možná budete mít nějakou novou nabídku, ale teď jako nebudete se umět rozhodnout, co bude pro vás lepší, co udělat. A tak si tak jako budete žonglovat s těmi nabídkami, s těmi výhledy a budete si je přehazovat z jedné ruky do druhé a prostě nebudete se moct rozhodnout. Mám zůstat nebo mám odejít? A nebo možná v práci, v tom současném zaměstnání, možná to nemusí být o tom, že máte nějakou novou nabídku na úplně novou práci, ale možná tam je nějaká nabídka třeba buď povýšení, anebo přestupu na nějakou jinou pozici. A vy, jak kdybyste ten příští týden zvažovali, nebo nebudete si jistí, jestli to máte vzít, jestli tady tuhle příležitost máte čapnout za pačesi a prostě, jestli vám to do toho vašeho života jako patří, jo. Možná taky, že v tom zaměstnání, že v té práci si ten příští týden budete muset poradit s několika většími projekty najednou. Ale jako tam ta žena na té kartě dvojka pentaklů, ona si tam s těma mincema žongluje poměrně nenuceně, takže já si myslím, že to všechno dobře dopadne a že vy si s tím nakonec se vším poradíte. Konec konců jste kozorozi, že kdo jiný by si poradil s obtížnými situacemi. Tak mějte krásný týden ten příští a hlavně hodně té lásky vám přeju. Pro vodnáře tady máme zase devítku pohárů.
Ten příští týden to bude jako hodně zamilovaný týden, že? A devítka pohárů hovoří o splnění nějakého přání. Devítka pohárů je hodně pozitivní kartou, pokud jde o vztahy. A protože ona mluví prostě o splněném snu, o takovém tom jako citovém naplnění, zase o užívání si života, o užívání si té lásky, o užívání si radosti plnými doušky. A o tom, že vlastně všech těch devět pohárů, jak kdyby bylo plných, bylo to tam všechno pro vás a vy jste si toho moc dobře vědomí. Možná už jste strašně dlouho na tady tohle čekali. A teď tenhle týden vám může přijít splnění nějakého snu. Zase můžete potkat někoho nového, můžete si prostě ten příští týden zamilovat, nebo se můžete znovu zamilovat do svého stávajícího partnera. A může se vám opravdu splnit nějaký sen, na který vy už čekáte strašně dlouho. A může vám konečně říct někdo, koho vy platonicky milujete, že už si na vás taky dlouho myslí. Jenom se třeba ostýchal vám to říct. Tohle všechno vám do toho příštího, v tom příštím týdnu, do toho života může úplně klidně dojít s devítkou těch pohárů. Tak vám přeju hodně štěstí. Je to jako splnění snu, co víc si přát. Ovšem, na poli těch toho zaměstnání, pokud jde o ten, o to vaše povolání, tam už to taková sláva nebude. Tam nám vyšla trojka mečů. Já jsem moc ráda, že to nevyšlo tady pro nějaký ten vztah, jo? Protože trojka mečů je o bolesti. Trojka mečů je o zlomeném srdci. A já teďka, my to máme teda pro ty vodnáře, to nám vyšlo na povolání. Jo? Takže já si myslím, že vás čeká v práci nějaké zklamání. Možná se dozvíte, že vám nějaký kolega škodí. Škodí vám třeba u vašeho nadřízeného. A nebo se dozvíte, že nějaký projekt, do kterého jste investovali spoustu energie a času a spoustu nadějí, tak prostě nevyšel, že to úplně krachlo. Že ten něco, cokoliv, co jste možná už nějakou delší dobu, na čem jste dělali, na čem jste makali, tak to se ukáže být ztrátové. Úplně jak kdybyste tu energii investovali někam pryč. Možná se můžete dozvědět, že fakt jako vaši kolegové v práci jsou falešníci falešní a že vás pomlouvají, kde se dá a že se fakt jako snaží vám zabudnout ty meče do toho srdce a vy z toho můžete být fakt jako rozčarovaní, frustrovaní, můžete se začít trápit, protože prostě to nebudete chápat. Proč? Co jste jim jako udělala, že vám se takovýmhle způsobem snaží ublížit? A to bude spíš jako za zády, než aby vám někdo něco řekl do očí. Jo? A vy se třeba můžete úplně klidně rozhodnout, že v té práci kvůli tady tomu skončíte. Že to prostředí vám neprospívá a že na to jako kašlete a jdete pryč. Takže dobře, užívejte si to, že máte to zázemí takhle v pohodě, jak to máte. A to vám pomůže překonat tu těžkou situaci, která vám přijde v tom zaměstnání. A já vám popřeju, aby to všechno bylo co nejdřív jako v pořádku. Ono, jestli vám někdo škodí, jestli se vy dozvíte, že vám někdo škodí, já vím, že se nemá přát nikomu nic zlého, ale věřte tomu, že na každé prase se vaří voda. A jestli někdo vypustí nějaké zlo do světa jako bumerang, tak ono se mu to vrátí. Já vím, že teďka vám to asi, jestli jste v nějaké depresi, jestli jste v nějakém smutku, tak vám to moc tady tohle jako nepomůže. Ale bude líp, věřte tomu. A poslední tady máme rybičky. Rybičkám vyšel měsíc na vztahy a hvězda na zaměstnání. To je pěkné. Dobře, takže pojďme na ty vztahy. Měsíc.
Měsíc nám přináší nějakou citovou rozkolísanost. A je možné, že vy budete prožívat nějaký začínající vztah a že ještě úplně nebudete vědět, jak na tom s tím partnerem jste. A takže se v tom budete tak trošku mít a ty vaše nálady a pocity budou trošku rozkolísané, protože furt budete zvažovat, jako záleží mu na mě, když se mě teďka 2 hodiny neozval, tak neznamená to, že třeba už se mě neozve vůbec. A tady tohle pro některé z vás může přijít ten příští týden. A taky to může znamenat, že vy budete takhle citově rozkolísaní proto, že prožíváte nějaký jako utajený vztah. Nějaký vztah, se kterým není úplně dobré vylézt na světlo boží, jo? Se kterým je dobré se spíš tak jako schovávat někde v tom polopřítmí, v tom pološeru pod tím svitem toho měsíce, protože on to třeba může být vztah s ženatým člověkem, s ženatým mužem, anebo se vdanou ženou. Ta karta měsíc, ona taky mluví o těch trojúhelníkových vztazích. Jo? A teďka ta citová rozkolísanost to tady k těmhle vztahům prostě patří. Já to neodsuzuju, já teďka jako nechci nikomu sahat do svědomí, ale ty trojúhelníkové vztahy jsou na prd úplně pro všechny 3 zúčastněné strany. A nikdo potom není vítěz, nikdo není, všichni jsou poražení, jo. A teď vám jako neříkám, rozejděte se s ním, s tím chlapem a tak dále. Teď on to třeba může být ten pravý, jo, to já neříkám. A fakt možná to může být tak, že ta jeho manželka je symetrika, jo. Já teďka opravdu nechci nikoho soudit. Já jenom říkám, že ten příští týden prostě může dojít k nějakému citovému rozkolísání. Teď mě napadlo, že jsou ty jarní prázdniny, tak on možná ten váš partner, ten váš milenec může jet s rodinou na hory. S rodinou, s manželkou, s dětma, jo, a teď co vás tam nechá, že jo. A vám logicky bude smutno, to je jasný. Ale to teda, to zase není jako vzkaz úplně pro všechny ryby, ale někdo možná se v tom může najít. Dobře, takže taky karta měsíc nám přináší takovéto snění, jo? Takže nemusí to být jenom tady tenhle trojúhelníkový vztah. Může to být prostě začínající, počínající vztah. Vy si tak jako po večerech o tom člověku sníte a teďka fakt jako nevíte, má mě rád, nemá mě rád, trháte si tam tu 7krásku a dobře, takže tohle jsou ty počátky. Ty začátky jsou na jednu stranu krásné, na druhou stranu fakt jako nám dokážou docela zamávat s těmi city, dokážou nám s tou psychikou jako zamávat a někdy fakt zažíváme takové ty up and down stavy. Napíše mi, jsem v euforii, 2 hodiny se mi neozve a říkám si, ježišmankote, co to je, napíše mi ještě vůbec, jestli pak on se mi do večera ještě ozve, jo, takže ano, jestli se tady v tomhle teď potácíte a připadáte si jako blázen, věřte tomu, že takhle to na začátku vztahu má většina z nás. A kdo vám říká, že to takhle nemá, a tak ten lže, jo, tak asi takhle. Tím bych to shrnula, už tady mluvím o těch citech a o měsíci dlouho. Já bych se chtěla podívat ještě na tu poslední kartu, úplně poslední z toho dnešního výkladu. A to je karta. To je karta hvězda, která nám u rybiček vyšla, když jsme se zeptali na to, jak to bude vypadat příští týden v jejich zaměstnání, jak to bude vypadat s jejich prací, s jejich studiem, s jejich povoláním. A karta hvězda přináší obrovské štěstí. Karta hvězda nám přináší fakt takovou tu šťastnou hvězdu, která nám bude svítit na cestu. A ono to štěstí nepřichází teď hned, ale je tam někde pro nás nachystané. Takže jestli teď to v tom vašem podnikání nebo v té práci třeba nejde úplně přesně tak, jak byste si představovali, tak věřte tomu, že dříve nebo později se to změní, změníte se to k dobrému a změní se to k tak dobrému,
že si ani jako teď nedoufáte, že by to mohlo být až takhle dobré. A tím bych to uzavřela. Máme hotový výklad na ten příští týden. Připomínám, že to je 9. týden roku 2020 od 24. února do 1. března. Já se s vámi rozloučím. Mějte se moc krásně, užijte si ten týden, ať už bude jakýkoliv, prostě si to jenom tak užívejte, jako na té kartě mírnost. Nechte to plynout, užívejte si tady a teď. A já se s vámi rozloučím. Mějte se krásně, mějte se rádi a zase někdy příště. Ahoj.